Ahoj. Děláme další video. Video. S čím? Panenkama. Panenkama. Už máme 4 rozbalený a jdeme na další z našeho velkého kufru. Vyber si, jakou chceš. A já se učím. Tak, je to první série Elo panenek. To jsou úplně ty první, co by byly vyrobený. Je to nějaká kolekce. Takže jaká byla moje? To je jedno, nevím, ty jsi to měla. Má to 5 vrstev, tak už teda myslím, že se nedává kolik vrstev, protože když jsme měli nějaký, tak vždycky jsou tak 2 vrstvy. Tohle to mají přesně ještě 5. A ještě se u nich ani... U nich se ani neví, jestli čůra, nebo jestli brečí. Není to tam na tom obrázku nakreslený. A já už mám zase to stejný, takže tohle, že by byla stejná, nevím. Mám tam korunku a včeličku, to už jsme měli taky. Jak to má rychle? Jak jsem to udělala rychle? No, to rychle rozepla. No taky, a teď mi to teda ale vůbec nejde. Jo, tak to teď. Další. Růžovou, už to vidím, tady krásnou růžovou, křiklavou. Vidíme, jestli tam bude ta stejná, nebo já si myslím, že by tam neměly být stejný, že by měla být prostě každá jiná, že to musí tak mít. Vidíme, tak tady máme všechny bordel. Počkej, já se podívám, co máš, ty máš citron a nějaký zvířátko. Ukaž. Citron a zvířátko, já nevím, co to je za zvířátko, to je kočička. Citron a kočička, nevím, kombinace, co by to mohlo být, citron a kočička. Já mám tady šaty na ty začátky. Šaty, blbý, tak co tam budeme mít? Jaká to bude? Tahle. Ježišmarja, jakže se to čte? Já vím. Je to nějaká kapitánka. To přečtu, kapitánka, a tohle to nepřeložím, to nevím. Tak si to přeložte, když to uvidíte. Tady ta samolepky, když si necháme. To můžeme. A tady vidíte ten otázník, takže my nevíme, co dělá ta Evol panenka. U všech to nevíme, takže až to zjistíme, tak pod ně nalepíme ty samolepky, co tu máme. To jsou samolepky, aby jsme zjistili. Já mám nějakou čelou, kouk, já mám čelou. Taky máš, no tak jdem na krásný ty flaštičky. Těch nových Elo panenek, tohle je první série. No, to tam je, vidíte, to jsou oni. To je takový malinký. No, protože to je malinká, to je tahle. Tak vybalu, já ti tohle to zase. Toho se budu snažit. To je moje? Jo, tohle je moje. A ty bude mít tu peklou a... Tak, už máš připravenou další kouli, na kterou dáme, jdeme na Elo panenku. Jo, ty máš taky dudlí, koukej, ta je super, žlutý vlasy. Hele, ty máš čelé a já mám žlutou. Máme stejný culík, teda culíky, dudlíky. Dudlíky, ale ty máš červenou a já mám očetu žlutou. Tak. Takovou krásnou.
mají botičky. Já ještě nevím, jakou budu mít. No mají dudlí. Ukaž. Já nevím. Dudlí. Jakou budu mít, máme, ukaž ta lavo. No to nevíš. Jo, taková. Už to pozor. Tak to si dáme my, a my to ještě neukážeme. Ukaž. To nepoznáš asi. Taková zelenkavá, jaká by to mohla. No to ještě musíš něco oblečení, oblečení. To je ne, to nebude. Tak já už dávám sem další. Tak, mám tady další. Yes. Máme 6. Ještě dalších 6 nám chybí. Jdeme další. Vám mám další. Tak, Natálka, ty nám ukaž, co tam máš. My už víme, která to je. A vám to neřekneme. My to ukážeme až potom. Tak, já tam mám zase samolepku oheň a ší. To jsem už taky měla, ale když je tam něco jiného. Tady to mám! Ukáž mi. Krásná blondýna. Jo, má to, hele, to jsou plavky. Máš plavky. Takže máš surfer baby. Surfer baby se surfem, ale ten nemáme teda. Surfer baby. A to je klasická, tam má jenom pičku, takže to je populární. Teď pokud mě nejdou dát. Ta byla taky populární, takže jediná ta zlatá. To nejde dát. Kašel ti dám. Že jak mají tam. Kule nám tady jistí. A jo, ona to nemá rozdělené. Jo, má. Ona má i dudlíčko. Nemá dudlí. Ne, oni nebudou mít dudlík, to má jenom některá. Máš to? A já to taky. Zipik, zipik. My máme zip. Jdeme na zip. Jo, ty máš, jo. Jo, to je ten žlutej furt. Tak jo, už tady mám něco, tady mám něco, tady mám něco, mám nějaký hodně barevný, tak vidíte. Otevřem to. No a tady. Ten bude můj, ten lávo, ten bude můj. Tady máte vidět, tady jak ji můžete posadit. Tak ukaž. Otevřem, povedlo se mi to zavřít nebo ne? Jo. Ty bude mít jako peklo. No tak, já už budu mít takovou čtvrtou, ty máš 3, tak jeden. No, tak jeden. Tak jeden, jeden. Co to je? Jo, tak to je nějaký jako plášť, nějaký se srdíčkem. Jo, takový, co tam bude dál. Oblečko, to vypadá taky jak plavky, viď? Takovýhle plavečky, co to je? Vypadá tak plavečky, která to bude? Boty. My máme ale kozačky. My máme kozačky. Kozačky. Ale ty já tam vůbec nevidím. Tak počkej, koupneme ještě tak. A to je stejný klub. No uvidíme. Teda nám z toho se objeví. Já už vím, jaká tam bude. Už vidím, vidím. Ale neřeklu, neřeklu. Já vím, co to je. Ale neřeklu. Já už ji taky vidím, tahle tavy. Jo, fancy. Šik, fancy šik. Aha, teď jsi nám tam takhle schovala. Tak vám ji ukážu. Tady tohle ta. No, je to super BB. Super BB. Jo, paninka. Koukej. O, tak ta je super krásná. Super. Kouknu na další. A můžeš si říct další. A to jsou všechny moje? No jasný, to jsou všechny tvoje. Jo. Tak, tady máš další. Jdeme na to. Jdeme pryč. Kdo to bude uklízet? Mamka. Sama. Mamka sama, jo.
Jaký mamka sama? Kdo to bude uklízet? Mamka sama. Natálka. Ne, mamka. Já ti dám jenom mamka. To je tvůj bordel. A ty taky maluje aeroponiku. No, to jo. Tak v obě to uklízíme. Jo. Ne, ty sama. Jo, já sama. No tak obě teda. To si myslím. Tak jo, já tady mám nějakou supermanku, to je jak supermanka. Tak děkuji za bordel. Koukněte, tady je krásná. Já mám tady nějaký šetro. Cookies, to je oplatka, sušenka. Má ještě žárovku a cookies. Tak cookies a žárovka, no nevím, co bude. To bude za LOL, tady to bude nějaká pekařka, žedy, by nám upekla nějaký cookies. Tak, zbývají nám poslední čtyři. Beru další. Honem, která tam bude? Tak, co tam bude? Co ty tam máš? A ty máš zase růžovou. No, jenom jedna zlatá, ta je vzácná. Nebo vzácná. Má hrdičku. Rare. Co je rare anglicky? Nevím. Ale má u sebe hrdičku. Tak koukněte, co mám já. Já mám zase masky a korunky. To jsme měli. Majda, to bude mi pejíš. To nevím. Rychle, chvátám. Honem. Já chvátám, to pejíš. Mně to nejde. Jo, je to výborný. Ještě, rychle. Další. To bolí. Typ jeden. Ty moje, palec mě bolí. No, jsem se tam taky zahákla. Šup pryč. Ten palec už nemůžu dělat, že půjde ten palec. Rychle. Kde je zip? Ty už máš něco rozbaleného. Už tam máš něco. Já mám zlatou. Zlatá. Doufám, že bude jiná zlatá. Doufám. Já chci tam na tu. Tuhle bychom mohli mít, když je zlatá. Já chci mít. Tady tu chci mít. Tu bys mohla mít, protože máš růžovou. Ano, super. Tak já se jdu rychle podívat. Už se můžu podívat tak kousek. Vím, která to bude. Jaká to je? No, u tebe. Máme zlatou. Baby, kde máme baby? Kde je? Víme, jaký to jsou, ale neřekli vám to ještě. Vydržte chvilku, počkejte. Čekejte a uvidíte. Uvidíte zlatky. Ne, tohle je všechno moje. To vím. Já to vím. Protože to poznám, já mám další, tak to si myslím vůbec nejdu, tam je budu dělat. A nejde to zavřít, jsem se nějak netrpěla. Tak to bude mít fejbalej, toto bude mít fejbalej. Tady a tady. Majda, to bude mít fejbalej. To nevím, já tady bojuju s koulí a nejde mi to. Poté mě vítaj. Pryč. Co? Jako máty. Tak to jsou dvě švedičky. Tam nějakou lepší. Tam s hvězdičkou, zlatou hvězdičkou. Budu mít nějakou rukou. A má taky krásné fotičky s mašličkama. Tak už vím, co to je. A pětičko, modrý sečkutí. Jako mám já. Teď vám to ukážu, Natálko, ty taky. Jo, tak. Tahle ta to je. Ukáž.
Tamhle. A jmenuje se Crystal Queen. Královna, krystalická královna. Je to... A tady ta. Počkej chvilku, tady, koukejte, to je ona, Crystal Queen. Je to... Tady to. A Natálka má, hups, MVP, co je zkrátka MVP, MVP. Nám určitě někdo napište do komentáře, co je MVP, zkrátka, jestli to budete vidět. A Natálka má tady tuhletu dole, tady tuhletu. Tak mám, ale... Hups. No hups. To. Teď udělám já. A já jdu oblíč. A ty je oblíkej. Já to musím nějak čít. Pojď. Aby si se taky mohla dát. Když se najde, protože tady to, jak má tady to, jak má tady to, tak mě to nepůjde. To je úplně v pohodě. No, tak Mejka, to bude mít tady oblečení. Budu se snažit. Už dělám rychle. Já mám hotový boty. Ježiš, já nemám ještě, já mám botičky, jaký krásný jsem na šličku. Já už mám hotovou. Máš hotovou? Jo, když jsi nějaký rychlý, tak jim ukáž. Ukáž holkám, jakou máš. Ukáž, jakou máš. Tak já vám ji ukážu. Já mám takovouhle. A ze zadu tak. Je trčí zadek. Počkej, jim se schovat ten zadek. Tak. Je tak. Taky ty trčel zadek. Netrčí. Ukáž, dobrý, dobrý. Počkej, to ještě trošku. Počkej, ty jim dáváš vždycky to pítat dozadu. Tak a ještě tu máme kolik? Ještě tři tu máme. Takže to je poslední, máme ještě tři, ale to uděláme zase další video. Takže ahoj, ahoj.